Hezký dobrý den, vážení a milí posluchači, od mikrofonu vás zdraví Vítek, posloucháte Svobodný vysílač CS. Letní speciál komunální volby 2018. Hnutí SPD. Svoboda přímá demokracie. Tomio Okamura. Na Svobodném vysílači CS. Vítáme vás u poslechu série letního speciálu kampaně do komunálních voleb 2018, ve kterých se nám během celého léta představují poslanci hnutí SPD, kteří zastupují jednotlivé regiony České republiky, a právě tito poslanci nám postupně představují klíčová témata, která řeší jednotlivá města a obce v daných regionech. Hnutí Svoboda a přímá demokracie podala kandidátky ve 209 obcích a městech České republiky a SPD bude na podzim kandidovat také ve všech 27 senátních obvodech. V Praze 2 nasadí například někdejšího ředitele politického odboru kanceláře bývalého prezidenta Václava Klause Ladislava Jakla a v obvodu Prahy 12 bude usilovat o hlasy bývalý ministr zdravotnictví z vlády Miloše Zemana Ivan David. SPD o tom informovala v tiskové zprávě v úterý 31. července. Dnes se vypravíme do kraje Vysočina. Kraj Vysočina leží na pomezí Čech a Moravy a velikostí a počtem obyvatel patří k průměru. Kdo bude zásadním způsobem rozhodovat o více než 500 000 obyvatelech Vysočiny? O tom rozhodnete právě vy, voliči 5. a 6. října 2018 v letošních komunálních volbách. Region Vysočina zastupuje poslanec SPD a zároveň předseda sněmovního výboru pro bezpečnost Radek Koten, kterého tímto u nás vítám vlastně podruhé, že? Dobrý den, zdravím všechny posluchače i vás do studia. Po druhé, možná i po třetí, protože my jsme se spolu bavili naposledy 14. července v rámci 5. celostátního shromáždění nebo konference SPD, takže vlastně po třetí. Tam jsme se konečně osobně viděli, takže bylo to velmi příjemné setkání. Moc za něj děkuju. Určitě. Tak, úvodem na začátku, pane poslanče, zkuste se nám představit během zhruba 2-3 minut. My jsme spolu sice měli pilotní rozhovor s ledem vaší nominaci na post předsedy sněmovního bezpečnostního výboru, jak na vás pořádala média ten lynch a řekněme hon, mediální hon v prosinci minulé roku. My jsme spolu na tom, Margo, měli rozhovor v lednu tohoto roku, ale přece jenom lidé, kteří ten rozhovor neslyšeli, co vás přivedlo do politiky? Případně měl na tom podíl třeba někdo jiný, nebo to bylo čistě vaše rozhodnutí, že se budete angažovat takovýmto způsobem v politice? No, já jsem v podstatě zhruba 28 let podnikal, podnikám i nadále, ale bohužel díky práci ve sněmovně na to podnikání mi nezbývá už téměř čas, takže vyloženě v té firmě se působím pouze o víkendech a podobně a mezi sekáním trávy doma a nějakou běžnou údržbou. Jinak co se týká politiky, tak k té politice mě dovedla ta minulá politická reprezentace, protože ty věci, které se děly a ta bezmocnost nad tím, že dělají všechno pro to, aby to bylo čím dál tím horší, tak ta mě vedla právě k tomu, abych vstoupil nějakým způsobem aktivně do politického života. Bylo to v roce 2015, který byl vlastně nějakou kulminací nebo brutálním způsobem dělanou migrací, která se řítila do Evropy a celkem do celé Evropské unie. Ty věci, které se děly v Maďarsku, tak mě samozřejmě nenechávali klidným a vzhledem k tomu, jak ta bývalá politická reprezentace se k tomuto problému stavěla, tak to byl jeden ze spouštěcích impulzů k tomu, abych vstoupil do hnutí Svoboda a přímá demokracie Tomia Okamury. Takže vlastně za to, že já jsem v politice, tak za to může ta bývalá politická reprezentace. My si Vysočinu rozdělíme na samotné okresy, ze kterých každý má svá některá specifika, ale samozřejmě pojí témata, která protkávají region Vysočina jako celek, řekněme. Vedle Jihlavy tu máme Havlíčkův Brod, Pelhřimov, Třebíč nebo Žďár nad Sázavou. Přičemž jediné místo, ve kterém se vám nepodařilo postavit kandidátku, byl právě Žďár nad Sázavou, co jsme se bavili naposledy tedy 14. července na tom 5. celostátním sněmu nebo konferenci. Předpokládám, že se od té doby nic nezměnilo, nebo se pletu. Nic se nezměnilo, ve Žďáře jsme se rozhodli kandidátku nestavět, protože vzhledem k tomu, že jsme neměli dostatek kandidátů, které bychom mohli dát na kandidátku, tak jsme do toho nakonec upustili, protože mít tam 5, 6, 7 kandidátů by vyloženě vedlo k neúspěchu a bylo by to špatně i celkově, protože pokud postavíte kandidátku a dopředu víte, že
to zvolení závisí také na tom, jestli ta kandidátka je dostatečně plná, tak i kdyby jsme tam získali procenta odpovídající, tak bohužel díky tomu přepočtu těch hlasů bychom neuspěli. Takže nemělo smysl už dopředu stavět kandidátku, která by neuspěla z toho důvodu, že nebyla naplněna na 100%. My teď začneme krajským městem Jihlavou, jak jinak, protože to je v podstatě to nejhlavnější město, které v kraji je. Vlivem nárůstu počtu osobních automobilů a jejich masivního užívání občany se projevuje kritická situace s možností parkování ve městě Jihlava, zejména v okolí Domu zdraví a nemocnice na Vrchlického ulici v Jihlavě. V případě dopravní nehody v ulicích Masarykova a Ledická s tím se pojí dobudování obchvatu na Jihlavskou ulici. Myslíte, že vedle posilování parkovacích kapacit v Jihlavě, to znamená výstava parkovacích domů, záchytných a tak dále, by k odlehčení dopravní zátěže přispělo i posílení městské hromadné dopravy. Lidé by jezdili více autobusy, více trolejbusy. Jak bychom třeba lidi motivovali, nebo šoféry motivovali, šoféry osobních automobilů motivovali k tomu, aby se chtěli tlačit nebo stát v hromadné dopravě místo využití komfortu, které přece jenom osobní vozidla nabízí? Musíme si uvědomit, že Jihlava je krajské město, takže spousty lidí, kteří míří do krajského města, tak třeba tou dopravou ani nemůžou jet, protože ta dopravní obslužnost v těch menších obcích je opravdu špatná. Kraj poměrně významnou částkou přispívá dopravcům na řešení tohoto problému, ale co se týká jaksi té periodicity té dopravy, jaká třeba byla nastavena kdysi dávno, tak díky tomu, že lidé se třeba mluví a jedou z jedné vesnice třeba 4 do určité fabriky nebo do určitého zaměstnání v Jihlavě, tak bohužel i díky těmto věcem se to třeba nedaří dostat tu dopravu z té osobní dopravy směrem k té dopravě autobusy. My bychom chtěli minimálně vyjít vstříc nebo dostat ty lidi do dopravy tím způsobem, že bychom prosazovali pro seniory nad 65 let fyzického věku bezplatné používání vozidel městské hromady v dopravě a samozřejmě i dalších trolejbusů a tak dále. A co se týká těm dětem, kteří dojíždějí do jakékoliv školy po Jihlavě, tak těm bychom chtěli také nějakým způsobem ulevit finančně nějakou formou žákovského jízdného, to znamená rodiče by je nemuseli dovážet osobními automobily do školy a mohli by jezdit dopravou po městě. Takže to by bylo jedno z řešení, jakým způsobem motivovat lidi tak, aby dejme tomu ušetřili nějaké prostředky z toho svého budžetu, který mají na naftu nebo na benzín a měsíčně a aby teda mohli jezdit tou dopravou veřejnou. Co by bylo nutné udělat? Musíme samozřejmě posílit parkovací kapacity v krajském městě Jihlava, protože ať už je to u zdravotního střediska, u Domu zdraví, a nebo u krajského ředitelství policie, tak pokud tam někdo něco jde řešit, je tam i migrační azylové oddělení, takže pokud tam jde někdo něco řešit, tak nemá opravdu kde zaparkovat a ta parkovací kapacita třeba i mezi bytovými domy je opravdu špatná a vzhledem k počtům aut, které se v Jihlavě nacházejí, naprosto nedostatečná, takže se někdy dochází k bizarním situacím, pokud by tam měli třeba zasahovat hasiči a měli tam mít nějaké nástupní místa pro svoji techniku, pro žebříky, pro hasicí auta, tak se třeba na to sídliště ani nemohou dostat díky tomu, že tam jsou všude zaparkovaná auta, takže ta situace s parkováním je tam opravdu kritická a je nutné to řešit nějakým způsobem vyloženě koncepčně budováním parkovacích domů a rozšířováním kapacit, dejme tomu, těch pozemků, které má ve vlastnictví město, tak nějakým způsobem tam udělat další parkovací kapacity. Samozřejmě při zachování současné zeleně a eventuálně i při nějakém dalším vysazování zeleně dá se to určitě skloubit i na těch parkovacích plochách. K tomu parkování se dostaneme, my jsme tady v podstatě přešli přímo z té dopravy městské hromadné dopravy k parkování. K tomu parkování se v zápětí vrátím. Já bych jenom položil doplňující otázku v rámci městské hromadné dopravy, protože s ní se pojí i nedostatek řidičů na počet linek v Jihlavě. Řidiči jsou mnohdy přetěžovaní, na to se potom váže jízdní řád, jehož nesmyslná koncepce je trnem v oku mnoha jihlavanům. Takže pokud chceme šoféry automobilů motivovat k tomu, aby přešli na veřejnou dopravu, je asi třeba nejprve vyřešit tuhle otázku s řidiči, aby nejezdil autobus nebo trolej
trolejbus v dlouhých časových rozmezích, aby vagony nebyly přeplněné. Jaké tedy nabízíte řešení v tomto směru, předělání jízdního řádu a tak podobně? Hovoří se třeba o tom dlouhosáhle nebo rozsáhle v hlavě, o nějakých rekoncepcích jízdního řádu? Ta rekoncepce jízdního řádu je samozřejmě potřebná i z toho důvodu, že právě některé občany to může odradit, že jsou dlouhé čekací doby na spoj a podobně, ale ten nedostatek řidičů je samozřejmě globální všude v celé České republice. Jedná se o to, že kdysi dávno, když jsme ještě chodili na vojnu, tak spousta řidičů z povolání se rekrutovala z vojáků základní prezenční služby. Nyní žádná prezenční služba není, takže ti lidé, kteří chcou dělat profesionálního řidiče nebo si dělají řidičský průkaz, je to pro ně mnohdy jako finančně nedostupné. Takže je poměrně důležité, a to navazuje i na práci tady poslaneckou. My chceme jako SPD podpořit nějakým způsobem výcvik nových branců. Uvidíme, jaká bude podpora napříč politickým spektrem, ale uvažovali jsme o 8 až 15 týdenním výcviku s tím, že u některého typu výcviku by právě jsme zařadili výcvik na řidiče nad 3,5 tuny a včetně autobusů a podobně, protože armáda tyto řidiče potřebuje také. A díky tomu, že by to bylo v rámci základní prezenční služby, tak to množství těch řidičů, kteří by prošli tady tím kurzem a přitom si ho udělali vlastně při té základní prezenční službě, která by nebyla nijak dlouhá, tak by získali vlastně další povolání a tam bychom mohli potom brát i ty řidiče, kteří by se třeba vrátili z toho výcviku, tak by mohli dělat potom i u vozidel městské hromadné dopravy i samozřejmě v Jihlavě a po celé České republice. Takže tak fajn, to znamená rozšíření kapacity řidičů v rámci městské hromadné dopravy, aby jich bylo více, to znamená, že by tito, kteří už jsou zaměstnaní v rámci městské hromadné dopravy v Jihlavě, aby nebyli tolik vytěžovaní, jako jsou právě dnes. Ale přejdeme od městské hromadné dopravy právě k tomu parkování, což jste tu načal v podstatě i předtím v rámci předchozího vstupu, protože když budeme hovořit třeba o záboru části plochy parku u Domu zdraví, který jsme zmínili, anebo záboru středu parkové plochy na ulici Vrchlického směrem od kruhového objezdu do centra města, také můžeme hovořit o budoucích projektech, třeba krajská knihovna, kdy nebude možné v dopoledních hodinách v Jihlavě zaparkovat. Myslíte, že toto řešení záboru parků na parkoviště by prospívalo budování zeleně města, kdyby prostě přírodní zóny parků ustupovaly betonovým parkovištím? Myslíte, že je to vhodné nebo řekněme rozumné řešení? Rozumné řešení postupovat vyloženě zapíráním zelených ploch není, ale pokud ta zeleň, která tam je napadená, stromy mohou spadnout třeba na projíždějící auto, tak to není úplně optimální. A ta zeleň se tam dá vytvořit právě i na těchto parkovištích. Nemyslím tím, že by to mělo být vybetonované parkoviště, ale mohou tam být třeba zatravňovací dlaždice a to parkoviště může být takového jakoby přírodního rázu. Samozřejmě většinu problémů, které by se vyřešily, tak by byly, je tam nějaká volná plocha v rámci města, která by se dala použít potom na stavbu parkovacího domu. A právě ten parkovací dům, protože může mít několik pater, jak podzemních, tak nadzemních, tak ta kapacita by byla, si myslím, naprosto dostatečná pro parkování například přímo tady v té lokalitě, která je u zdravotního střediska nebo u krajského ředitelství policie. Takže tam si myslím, že je právě to řešení a dá se to potom zase zpětně osázet nějakými novými stromy a podobně. Jo. Takže ta zeleň, která odchází, která už je nebezpečná jak pro lidi, tak pro vozidla, tak samozřejmě ta zeleň to musí posoudit potom odborníci, kteří jsou na tyto stromy a podobně, to musí se tím zabývat a samozřejmě i životní prostředí k tomu musí přihlédnout, takže ano, to znamená nějakým způsobem prokombinovat. Nikdo nechce kácet zdravé stromy, které fungují a které tam jsou. Tam se jedná třeba i o plochy, které jsou nyní zabrány něčím jiným, jsou ve vlastnictví města, jsou vlastně úplně nevyužity bez jakéhokoliv užitku, takže nějaké rozšíření, třeba komunikace s nějakými podélnými stáními pro osobní automobily, tak to si myslím, že je také řešení. To znamená prokombinovat projekty, spojit ano. To nějakým způsobem, skloubit i
developery a urbanisty, nějakým způsobem to propojit, aby urbanistika šla v ruku v ruce s moderní technologií i v rámci zeleně, při životního prostředí a tak podobně. A když od toho plynule přejdeme k dalšímu tématu, co řešíme v hlavě, řešíme tu třeba otázku více dětských hřišť a volnočasových sportovišť. Je těchto hřišť a sportovišť v hlavě málo, případně by se SPD chtěla zaměřit na zvýšení jejich bezpečnosti, to znamená oplocení a tak dále a tak dále. V hlavě tam už probíhal jeden projekt ještě z dob jaksi voleb do krajského zastupitelstva. Ten projekt byl poměrně zajímavý, a to v tom, že třeba někde v blízkosti nebo přímo na dětském hřišti bylo takový emergency telefon s nějakými hodinami, kde stačilo zmáčknout tlačítko a vytočila se tísňová linka na městskou policii. Tak ta bezpečnost na těch dětských hřištích samozřejmě tady tím způsobem se dá i zvýšit, protože i pokud by nikdo neměl mobilní telefon, tak by si mohl třeba pro dítě, kterému se něco stane na hřišti, mohl by si zavolat pomoc naprosto bez problémů, jenom stiskem tlačítka a hlasitým odposlechem a mikrofonem. Co se týká oplocení hřišť, všichni víme, že ta sportoviště nejsou úplně na nejlepší úrovni, a pokud někomu uteče balón, jak se říká, na silnici, tak právě ta bezpečnost je tam hodně špatná, takže je zapotřebí aspoň základní oplocení okolo těchto dětských sportovišť, aby ty děti nemohly vlastně v zápalu hry vyběhnout někde na místní komunikaci, aby nebyly třeba sraženy autem. Takže to si myslím, že by bylo poměrně potřebné rozšířit ten počet sportovišť, a všichni víme, že děti sedí víceméně u doma u počítačů, a my chceme právě dostat na ty dětská hřiště a na ty sportoviště, aby konečně měli také takové podobné dětství, jako jsme měli my, že jsme byli venku a byl problém nás naopak dostat domů, kdežto teďka je to naprosto opačně, děti sedí doma u počítače a ven je nemůže dostat nikdo ani za cenu já nevím čeho. Takže je potřeba opravdu, aby ty děti sportovaly, aby měli nějakou fyzickou přípravu a abychom je dostali opravdu ven na ty bezpečné hřiště. Dnešním letním speciálem kampaně do komunálních voleb 2018 nás provází poslanec parlamentu České republiky za hnutí SPD Svoboda a přímá demokracie Radek Koten, zastupující města a obce regionu Vysočina. Ale před dalším tématem týkající se migrace a týkajících se bytů v Jihlavě, které byly nabídnuty právě magistrátem Jihlavy migrantům, tak tomu se budeme věnovat za chvíli, ale mezi tím si zahrajeme písničku, hudební pauzu a potom jsme tu opět zpátky. Posloucháte Svobodný vysílač, od mikrofonu vás zdraví Vítek, příjemný večer. Posloucháte letní speciál kampaně do komunálních voleb 2018. Který nás provází poslanec parlamentu České republiky za hnutí Svoboda a přímá demokracie Radek Koten, zastupující města a obce regionu Vysočina. A jak jsme před písničkou slíbili, podíváme se na další téma. Vzpomínáme si, jak magistrát města Jihlava nabídl pěkné a zařízené byty v centru města invazním migrantům, které byly pohrdavě odmítnuté. Také si pamatujeme na penzion Okrouhlík, například v regionu Vysočina, kde je ubytovala neziskovka Generace 21. Také nám zarezonují výroky o prasečácích, čímž migranté charakterizovali tyto bytové jednotky, které jim byly nabídnuty. Asi jsou zvyklí především na pětihvězdičkové luxusní bydlení v Iráku, kdo ví. V Jihlavě už v současnosti pracuje obrovské množství zahraničních dělníků, navíc Rumuni, Ukrajinci, Mongolové a tak podobně, což je obrovské bezpečnostní riziko trestné kriminality. Jakým způsobem chcete zajistit, pane poslanče, že v případě účasti na koaliční sestavě nebudete podléhat žádnému nátlaku z kraje, případně ministerstva vnitra a tak dále, vyčlenit některé ubytovací kapacity právě migrantům v Jihlavě nebo cizincům do Montoven? Mimochodem, tohle byla dobrovolná iniciativa jihlavského magistrátu, nebo po intervenci koho si, řekněme, ty byty? Já si myslím, že neziskové organizace si to tam nějakým způsobem domluvili. Nejsem schopen nyní zpětně zjistit, kdo úplně v začátku tady toto jednání inicioval. Nicméně všichni víme, jak to dopadlo. Nakonec ještě byl souzen pomalý řidič, který dostal za úkol odvést tyto lidi někam do Německa, a nakonec německá policie tohoto řidiče ještě zadržela, jakože pašuje migranty. Takže všichni víme, jak to dopadlo. Byla to možná dobrá vůle v počátku s tím, že musíme pomáhat, ale co se týká jakéhokoliv dovozu lidí, kteří o to ani nestojí, to si myslím, že je velmi špatně. Co
se týká těch lidí, které sem dovážejí různé zaměstnávací agentury, které potřebují dostatek pracovníků pro to, aby mohli zde všechny ty závody, které zde jsou, i ty montovny pracovat, tak to už je věc druhá. Co se týká ubytovacích kapacit jakýchkoliv zařízení, my to vidíme vlastně hlavně i v Havlíčkově Brodě, protože tam těch závodů, které je používají, je daleko nejvíc. Jako podpora tady této, já bych řekl, laciné práce, protože ty agenturní zaměstnanci tam dělají skutečně za poměrně nízké prostředky a bohužel tím, jak už se sem dovážejí, ať už Mongolové nebo Rumuni, tak jsou tady obvykle ne v rodinách, ale jaksi jenom muži, no a ti muži, kteří potom jaksi po práci si chcou dojít někam na pivo nebo na něco jiného, tak vznikají problémy a vznikají tam v oblasti ubytoven i takové zóny, kde se třeba ženy sami o sobě jako domorodkyně nemohou pohybovat, protože by mohly přijít k nějakému úrazu, eventuálně by tam mohlo dojít k něčemu ještě závažnějšímu, takže vytvářejí se zde jaksi taková místa, kde je lepší nechodit, a platí to teda zejména pro Havlíčkův Brod, kde jich je jaksi daleko více těch zaměstnanců a jsou tam už dlouhodobě, takže potýká se s tím samozřejmě městská policie, státní policie, nějaké rozšíření kamerového systému by jistě pomohlo, ale úplně základ je jaksi tu příčinu, která je v tom, že závody potřebují pracovníky, ale velice málo si prověřují ty pracovníky, které dovážejí, takže i různými jednáními s těmito zaměstnávacími agenturami by se dalo jak si domluvit, aby sem dovážili jenom takové pracovníky, kteří nebudou dělat problémy a budou, dejme tomu, z nějakých bližších destinací a hlavně nám budou jaksi bližší i tou náturou. Jo. Takže samozřejmě... To znamená, rozšíření kamerového systému, minimalizace těchto pracovníků, kteří nejsou, řekněme, kompatibilní s naším civilizačním okruhem, když to takto máme říci, plus samozřejmě více policistů v ulicích tam právě v těch bezpečnostních zónách nebo v těch zónách, kde hrozí to bezprostřední nebezpečí. To jsou v podstatě ty priority, které máme na mysli. Městská policie ta samozřejmě vychází i z kamerových systémů, takže i to rozšíření by pomohlo to městské policii, aby mohla efektivně posílat ty svoje hlídky tam, kde je třeba problém a podobně. Jo. Takže tam je řešení tady v tomto. Tak a od Jihlavy pojďme dále, podívejme se teď na náměšť nad Oslavou, kde se nachází například i jedno z letišť NATO, ale než se vydáme k této otázce, začněme teď v létě aktuálním tématem, kdy je náměšť nad Oslavou v posledních letech nepoužitelná k rekreaci a koupání. Proč? Co se stalo? No tak ty rybníky, samozřejmě ty srážkové úhrny, které jsou v posledních letech, to všichni víme, že jsou velmi slabé a to koupaliště, které tam je, tak čím dál tím víc prozelenává v daleko bližší dobu. Pokud nejsou srážky, tak ta voda se kazí, sluníčko tomu neprospívá, ta voda se zelená, jsou tam synice. A potom se nemají lidé vůbec ani kde osvěžit a jezdí třeba do vzdálenějších lokalit, kde jsou koupaliště, takže ty rybníky a vodní nádrže, ty nejsou bohužel už použitelné, i díky srážkovým úhrnům, samozřejmě nejsme za starého režimu, že bychom poručili větru, dešti, takže my se musíme zachovat trošičku jinak. Konkrétně v náměšti nad Oslavou si myslím, že by vzhledem k velikosti náměště by nebylo špatný vybudovat bazén pro občany, školy, školky, ty projíždějící turisty, kteří tam jsou. Dá se říci, že Vysočina jako taková je turisticky velmi zajímavá a bazén konkrétně v náměšti si myslím, že by tomu velmi, velmi dobře prospěl, takže my bychom se skutečně nějakým způsobem pokusili zajistit projekční práce na nějakém takovém zařízení a s tím, že by se potom vystavěl. A tento bazén by byl teda samozřejmě použitelný i k rekreaci, i celoročnímu koupání. A právě celoroční koupání, ano, to je sice pravda, ale myslíte, že přece jenom je dobré vybudovávat bazény, ze kterého by měla profit jedna soukromá firma, než nějakým způsobem chemicky ošetřit právě okolité rybníky, tím způsobem, aby tam mohli chodit, docházet lidi, rodiny zdarma, to znamená, že by nemuseli platit několik 100 korun v rámci jedné rodiny za celý den, záleží samozřejmě, jak dlouho se tam zdrží na tom bazéně a tak dále, čili v podstatě by bylo lepší nějakým způsobem přistupovat k očištění vody v rámci těch nádrží a rybníků.
Já se právě obávám, že i z důvodu těch nízkých srážkových urnů to není zcela možné. Pokud v těch rybníkách jsou ryby, tak jakákoliv chemická údržba těchto vodních ploch je nemožná a bohužel to počasí, které v současnosti je, tak obyvatelem Náměště i okolí i dalších obcí samozřejmě nedovoluje, aby se osvěžili a je to špatně. No, takže. Tak půjdeme dále k dalšímu tématu ohledně Náměště nad Oslavou. Rekonstrukce městských bytů a tím umožnit bydlení mladým rodinám s dětmi. V jakém stavu se nachází bytový fond v Náměště nad Oslavou a co by obnášela daná rekonstrukce bytů? Kolik těch bytů vlastně máme v Náměšti? No, bytový fond v Náměšti není zas tak obsáhlý, ale nejhorší je, že cílení vlastně na ty mladé obyvatele tam nějaké jako dostatek nových bytů, startovací bydlení tam není. Takže je nutné ty městské byty, které jsou mnohdy plesnivé a obec do toho nedává tak úplně mnoho prostředků, protože si nemyslí, že to je taková priorita, tak my bychom naopak velice rádi rekonstruovali městské byty, které mají tyto problémy a zároveň bychom velmi rádi podpořili výstavbu nových bytových jednotek, byť startovacích bytů, ale pro ty mladé rodiny my toho mnoho neděláme. A sami teď všichni říkají, jak je možné, že mladí lidé nemají děti a proč vlastně to tak je. No tak to víme, protože bydlení pro mladé rodiny je drahé, nedostupné a nejsou bohužel ani ty startovací byty, takže mladí mnohdy bydlí u rodičů, ať už je to v bytě nebo třeba na nějaké periferii v rodinném domku a nemají bohužel to svoje bydlení. A právě tímto bychom chtěli podpořit ty mladé začínající rodiny, aby se postavili nějaké pro ty mladé nové startovací byty a samozřejmě i údržbou a rekonstrukcí těch městských bytů, které se například uvolní buď odchodem některých nájemníků, anebo pokud už ten byt neobývají a uvolní se, tak skutečně je nutná nějaká rekonstrukce a potom to nabídnout mladým. Solárními panely vyřešit zastřešení parkovací plochy u obchodních center v Náměšti a okolí a také pro okolní obce centrální nákupy a parkovací místa. Zkusme si popsat situaci, která panuje v Náměšti ohledně parkovacích ploch a v čem spočívá výhoda zastřešení zrovna hlavně solárními panely, u kterých víme, že jejich životnost je limitovaná navíc vzhledem k výrazné nestabilitě slunečního záření i během roku velmi kolísající na Vysočině. Spíše bych si představil, když už tak větrné elektrárny vzhledem k nadmořské výšce, ale v čem spočívá tady ta výhoda zastřešení v rámci solárních panelů? Všichni víme, jaké jsou poslední dobou léta. Samozřejmě není to o tom, že by na tom někdo měl nějakým způsobem brutálně profitovat. Všichni víme, že výkupní cena solární energie v současnosti je poměrně nízká. Na druhou stranu všechny ty betonové plochy, které jsou okolo různých hypermarketů, tak generují nějaké teplo. Samozřejmě v těchto horkých letních měsících, kdy padají rekordy, je to naprosto enormní. Jakési zastřešení by bylo na dohodě domluvit se s vlastníkem těchto parkovacích ploch, že by se tam vytvořily stání, která by byla částečně krytá právě těmito solárními panely a ten výdělek, jaksi z toho zastřešení, by přinášel nějaké peníze buď tomu investorovi, který by se tímto chtěl zaobírat a hlavně tyto panely by se nebudovaly nikde na polích a okolních místech. Další výhodou by bylo, že ty auta v těchto horkých letních dnech by nebyly na přímém slunci, ale byly by schovány právě pod těmito přístřežky. Takže mělo by to několik výhod. Je to samozřejmě na tom sehnat nějakého investora, který by se tady této příležitosti chytil a byl by schopen to udělat. Je to samozřejmě běh na nějakou delší trať, ale nemyslím si, že by se to nedalo za to volební období stihnout. Takže byl by to takový nápad, jakým způsobem, dejme tomu, ulehčit jak teplotně, tak i potom nějakým drobným výdělkem těm, kteří by to třeba provozovali. A co se týká třeba centrálních nákupů, my máme v Náměšti, a to platí pro ostatní lokality, máme poměrně dost velkou část důchodců, kteří třeba zůstali sami. Takovým typickým příkladem je
třeba rodina, kde zemře starší z manželů, třeba pán, manželka už nemá řidičský průkaz, nedokáže si dojet na nákup a podobně, je třeba ve třetím patře bez výtahu a nedokáže se sama nějakým způsobem dopravit na nákup. Takže my bychom velmi rádi zřídili i službu, která by dokázala pro ty občany dělat tady ty nákupy, protože existují tady třeba firmy, které rozvážejí obědy jak lidem, třeba po náměšti nebo po Třebíči, tak že by třeba se dala založit nějaká firma, která by, anebo oslovit firmu, nebo dalo by se to dělat i pod obecním úřadem nebo pod městským úřadem, že by tam byla jaksi, byli tam pracovníci, kteří by dokázali dělat centrální nákupy pro tady ty lidi a byla by to taková další přidaná hodnota toho, kdo třeba si nemůže dojet na nákup a nemá tu možnost díky tomu, že třeba jeden z partnerů mu odešel a už nemá řidičský průkaz a má třeba omezenou hybnost, tak myslím si, že by to bylo velmi, velmi dobré pro občany. A mohli je to jako Tesco online. Mohli by si objednat nákupy třeba telefonem a podobně. Jo. Zřejmě nemůžeme chtět po 88 letém důchodci, aby nám objednával online, jak si na lísteček třeba napsat. Pokud tam někdo přijede, tak důchodce mu dá lísteček s tím, co chce nakoupit a další den mu to ta rozvozová služba přiveze. Takže tohle by byla jedna z věcí, která té náměšti by poměrně těmto lidem pomohla a budeme tlačit na to, aby se nějaké řešení, které by vlastně umožnilo tady ty nákupy dělat, tak abychom to dokázali vlastně pro ty občany nějakým způsobem zařídit. Já myslím, že to je skvělá inspirace nejenom tady pro náměšť nad Oslavou, ale že by se tím mohla inspirovat i další města, protože to je velmi, řekněme, ambiciozní projekt, ale velmi skvělý projekt. Dále tu máme záměr zřízení mládežnických klubů a senior klubů po rekonstrukci místní Sokolovny. Jsou už na toto téma zájemci, kteří by provozovali tyto kluby, spolupracujete už s někým? Tak jak jsem se dnes dozvěděl, tak tam byl poměrně problém se Sokolovnou, kdy to napřed dostali Sokolové, bohužel na to neměli prostředky, aby se Sokolovna rekonstruovala, už tam začalo zatýkat, ta budova začala chátrat. Tak v současnosti, aspoň pokud mám informace, tak město už Sokolovnu má jaksi ve svém majetku a je na to zpracován projekt na jaksi revitalizaci a opravu tady té Sokolovny. My to budeme samozřejmě podporovat a právě v té opravené Sokolovně, pokud se na to podaří získat dotace, tak právě tam bychom chtěli všechny ty lidi, kteří jsou v náměšti a v okolí, motivovat k tomu, aby tam byly pro ně pořádány různé akce, ať už to jsou kulturní akce. A samozřejmě všichni víme, jak je to se sportem, potřebujeme podporovat sport, potřebujeme, aby děti, samozřejmě i lidé ve středním věku, chodili sportovat, byť třeba i v zimě. A právě všechny tady ty kluby, naše jednička, Marcela Severová, ta tam vedla leta, pokud ta Sokolovna ještě fungovala, tak aerobik pro ženy, bylo to velmi dobré, teď tam momentálně v současnosti nic takového není, takže to bychom velice rádi obnovili a právě i ty sportovní aktivity by byly i pro děti, dala by se ta Sokolovna používat i pro různé školy, které v náměšti jsou a to využití tam je samozřejmě potom obrovské i pro ty kulturní akce, takže tohle to bychom chtěli jakoby dokázat, aby tady to se tam dělo. A se sportem souvisí i oprava cyklostezek v okolí náměště. U cyklostezek je takový nepříliš zdravý přístup, že sice jsou na ně vyčleněny dotace, postaví se, ale v těchto dotacích už není zahrnutá údržba nebo oprava, čili z dlouhodobější perspektivy jsou sice cyklostezky v podstatě zátěží nebo jakýmsi danajským darem pro obecní pokladny. I když se navozuje dojem, že se na ně přece vyčerpaly dotace nebo vyčlenily dotace, jsou zdarma jakoby, ale právě z pozice údržby a oprav, čím více cyklostezek máme, tím více oprav bude nás čekat. To znamená, firmy se napakují z dotací a potom města a obce plaťte. To už není náš problém, to už nás nezajímá. Takže v jakém stavu jsou cyklostezky v okolí náměště a jsou požadované nějaké opravy zásadního charakteru, řekněme finančně náročné opravy?
No, pokud se díváme jaksi do stavebnictví a obecně do firem, které se zabývají jak už stavbou, tak opravou, tak obvykle to přináší poměrně vysoké náklady. Nicméně ty cyklostezky, které jsou v okolí náměště, ty jsou opravdu mnohdy až nebezpečné s tím, že najedete do díry, uděláte kotrmelec a to si myslím, že by na cyklostezce nemělo být. Takže tam je skutečně nutná nějaká náprava na těch špatných úsecích, natáhnout nový koberec a nemyslím si, že to je jenom o tom, že by tam někdo chtěl nějakým způsobem proinvestovat peníze nějak zbytečně, ale opravdu ty cyklostezky v okolí náměště jsou mnohdy v dezolátním stavu a je nutné to sanovat takovým způsobem, aby tam nedocházelo ke zraněním a k úrazům a podobně. Tam si myslím, že ty vložené prostředky do těch oprav by byly velmi účelně využity a co máme zkušenost, pokud se to opraví dobře, tak to vydrží zase minimálně 15 let. Jo. Takže minimálně by to byla prevence pro naše zdravotnické služby, aby neměly příliš. Abychom skončili v nemocnici. Přesně tak. Posloucháte letní speciál kampaně do komunálních voleb 2018, kterým nás provází poslanec parlamentu České republiky za hnutí SPD Svoboda a přímá demokracie Radek Koten, zastupující města a obce regionu Vysočina. My si zahrajeme hudební pauzu a potom se vrhneme na Třebíč. Dnešním letním speciálem kampaně do komunálních voleb 2018 nás provází poslanec parlamentu České republiky za hnutí SPD Svoboda a přímá demokracie Radek Koten, také předseda sněmovního bezpečnostního výboru. Radek Koten zastupuje města a obce regionu Vysočina. Jak jsme před písničkou slíbili, podíváme se na Třebíč. Na Třebíči, kde asi místní obyvatele nejvíce pálí rozsáhlé zácpy v centru města, které by částečně vyřešila co nejrychlejší příprava a schválení průchvatu propojení čtvrtí Horka Domky a Borovina. Jak moc by se tímto obchvatem ulehčila doprava v centru Třebíče? Tak bohužel Třebíč, co se týká jaksi dopravního inženýrství v minulých letech, tak bohužel veškerý provoz vede téměř středem Třebíče a to si nemyslím, že je úplně rozumné řešení. V podstatě, k čemu bych to dokázal přirovnat, tak je Praha, její magistrála. Tam a zpátky naprosto středem města, těsně okolo Václavského náměstí. Takže tak to bych zhruba charakterizoval Třebíč, protože všechny ty auta jezdí přes střed města. I když celkem pěknou silnicí, ale bohužel na těch kříženích s těmi ostatními vozovkami dochází na semaforech a všude, pokud jedou lidi z práce k zácpám a není to dobrý. Takže tam opravdu je nutné tlačit na to propojení čtvrtí Horká Domky směrem na Borovinu a tím se daleko ulehčí tomu centru města, nebudou tam, alespoň doufám, že nebudou vznikat, takže ty zácpy, takže doufám, že ta příprava schválení toho obchvatu bude naprosto klíčová pro to, aby se tam tady ty věci nestávaly. Co se dopravy týče, na Třebíčsku se provádí zužování hlavních komunikačních silničních tahů, zejména na Vladislav Dukovany nebo Jaroměřice nad Rokytnou. Jak citelný zásah do dopravy tato zužování představují a za jakým účelem se začaly silnice zužovat? Přece jenom dopravní experti museli nějakým způsobem vědět, proč to začali dělat nebo ne? No, nevím, jestli dopravní experti věděli, proč to tak dělat. Určitě jeden z důvodů je nějaká finanční náročnost, protože co se týká rekonstrukce nebo opravy této silnice, pokud se udělá o něco užší, vyjde to na méně peněz, ale na druhou stranu všichni vidíme, co sem jde z Evropské unie, ať už se to týká nějakých komunikací, které jsou vedeny přes města. Všichni vidíme, že tam dochází k hroznému zužování a aby se tam vyhly potom dva kamiony, které jdou proti sobě, obvykle to končí rozbitými zrcátky a uraženými zrcátky v lepším případě. V horším případě samozřejmě tam vznikají dopravní nehody, takže my jsme samozřejmě proti zužování hlavních komunikačních silničních tahů a chceme, aby byla zachována ta stávající šířka těch vozovek a jestli někdo nedokáže udělat ten kilometr té silnice za ty peníze v té šíři, v jaké byla, a bude to nabízet nějaké zúžené verzi, tak to není absolutně věc, na kterou my bychom přistupovali, ale právě chceme zachovat minimálně tu stávající šířku vozovky a rozhodně nezužovat ty komunikační tahy. Ono bohužel to je trend v celé České republice, nevím, co k tomu ty firmy vede, nebo co k tomu ty objednavatelé
čele těch rekonstrukcí vede, ale skutečně to není nic dobrého a bezpečnosti silničního provozu to skutečně nepřispěje, protože obvykle krajnice je dosypána z recyklátu, který se odfrézuje z té vrchní vrstvy, a pokud na to najedete autem, tak jediné, co se stane, tak se proboříte, auto se vám rozhodí a vlítnete do protisměru, takže tady tomu my bychom se velmi rádi vyhnuli. Dále v Třebíči řešíme bytovou otázku, kdy je potřeba podporovat a udržet mladé lidi po škole v regionu. Je skutečně situace na Třebíčsku tak alarmující, že mnoho lidí po škole nespatřuje perspektivu setrvání v regionu a raději odchází do Brna nebo do Prahy. Jak ty lidi motivovat, aby zůstali? Tak především bychom měli vytvořit, a je to stejné ve všech městech na Vysočině, měli bychom vytvořit podmínky, aby ti lidé měli zaprvé kde bydlet. Takže zase startovací byty pro mladé lidi a podpora těch mladých rodin s dětmi, ale všichni víme, že třeba největší pracovní příležitostí tady pro Třebíčáky je jaderná elektrárna Dukovany. Nyní v rámci Národního akčního plánu se jedná o dostavbě jaderné elektrárny Dukovany, ale bohužel díky minulé vládě ČSSD, ANO a KDU-ČSL, bohužel nebylo přijaté žádné závazné stanovisko ke stavbě tady té, nebo k dostavbě tady té jaderné elektrárny. Jedná se o to, že v roce 2035 vyprší možnost provozovat z důvodu životnosti stávající jaderné bloky a bude nutné už do té doby mít postavený minimálně jeden až dva bloky nové. Právě na tu zaměstnanost v Třebíči je to poměrně klíčová záležitost a my budeme jako poslanci SPD samozřejmě interpelovat a budeme tlačit to, aby se ta jaderná elektrárna nějakým způsobem revitalizovala a ty nové bloky se postavily. A je to z několika důvodů. Pokud se podíváte na distribuční soustavu, ať už to jsou Dukovany a nebo Temelín, tak tyto elektrárny nejsou od sebe vzdáleny takto zrovna náhodně, ale je to právě přesně z důvodu vyvážení rozvodné sítě v České republice. A my právě, pokud bychom dostavili třeba další blok v Temelíně, tak bychom a Dukovany bychom zlikvidovali nebo odstavili, tak bychom narušili právě tady tu distribuční síť a potom ten přebytek proudu z těch jižních Čech by se musel hrnout nějakou další trasou nebo jinou trasou, protože ty dráty to prostě nejsou schopné pojmout. A myslím si, že by to dělalo poměrně značný problém, takže i z těchto důvodů, i z důvodu toho, že potřebujeme pracovní místa a aby nedocházelo k odlivu právě těch mladých lidí, tak právě i z toho důvodu je nutné nějakým způsobem tlačit na to, aby se ta elektrárna Dukovany nějakým způsobem revitalizovala a postavili se ty nové bloky náhradou za ty staré, které budou v roce 2035 odstaveny. V Třebíči se chce SPD zaměřit na důslednější činnost městské policie, která by se měla více soustředit na vandalismus a kriminalitu a omezit pokuty za parkování, kde je policii vidět spíše ve vozech než v samotném terénu. A to právě nejenom ty lidi v Třebíči vytáčí asi nejvíce. Jak myslíte, že lze zaúkolovat městskou policii, aby se více soustředila na vandalismus a kriminalitu? A je to možné řešit na úrovni pracovní disciplíny nebo kázně těch řadových městských policistů? A nebo myslíte, že je nutné přistoupit i k obměně vedoucích představitelů městské policie? Prostě kdo za to může a jaká je cesta k nápravě? Těch jednotlivých věcí tam je samozřejmě spousta. Město Třebíč provozuje nějaký kamerový systém, který bohužel, jak jsme již sami pocítili u naší kanceláře, která je přímo na náměstí a ten prostor na tom náměstí snímají zhruba dvě kamery městské policie, tak bohužel tyto kamery jsou pravděpodobně tak nekvalitní, že městská policie nebyla schopna odhalit pachatele, kteří nám vytrvale ničí výlohu na náměstí v Třebíči v hotelu Zlatý kříž, kde máme poslaneckou kancelář. Naštěstí máme ještě státní policii, takže státní policie všechny ty pachatele vypátrala, kteří tam byli. Někteří dokonce skončili s přetrženými šlachami a s rozdrcenou rukou v nemocnici, protože měli pravděpodobně 4 deci pod kůží, když tam látili pěstí do té výlohy a když ji rozbili, tak si ty šlachy přeřízli, takže... Takže když se někdo opije, já vás, pardon, že vás přerušil, myslíte, že když se někdo opije, tak jediná jeho činnost nebo jediná jeho myšlení
myšlenka je rozbíjet výlohy právě SPD, nemyslíte si, že je spíše někdo poslal? No tak to samozřejmě na zvážení, já nebudu spekulovat a samozřejmě pokud městská policie není schopná tady tyto činy vyšetřit, tak je asi něco špatně. I vzhledem k tomu, že má možnost se podívat do toho kamerového systému, takže já vycházím z toho, že ten kamerový systém je natolik mizerný, že bohužel z toho nejsou schopni nic zjistit. Ale naštěstí státní policie jako taková tak operuje s různými operativními prostředky, kterými dokáže zjistit pachatele a dokonce ho dokáže dopadnout. A to si myslím, že by mělo být i na té městské policii, aby se dostala minimálně tady na tu úroveň. Já nebudu spekulovat o nějakém personálním obsazení, to si myslím, že zatím není na místě, ale určitě by si to zasluhovalo posílit ten kamerový systém, aby ta městská policie z toho měla nějaké výstupy a aby byla schopná i podle těch kamerových záznamů potom minimálně to dění na tom náměstí sledovat a pokud jak si z těch kamer není schopná rozluštit nic, ani pohyb osob, ani pohyb automobilů, tak potom ten kamerový systém je vyloženě nefunkční a slouží pouze k tomu, že někdo zastaví na špatném parkovacím místě a městská policie si tam jde udělat čárku za to, že mu dá pokutu za parkování, což si nemyslím, že je úplně správně. Ta městská policie by tam měla být primárně na to, aby děti došly bezpečně ráno do školy, odpoledne ze školy a aby se tam neděly přestupky nebo trestné činy proti občanskému soužití a nebo proti hospodářské kriminalitě a podobně. Takže to bychom chtěli samozřejmě tady to daleko rozšířit ten kamerový systém a chtěli bychom tu městskou policii zaměřit speciálně na odhalování tady těch trestných činů, jako je hospodářská kriminalita, krádeže kol a další věci a vandalismus. Jo. To potřebujeme prostě, tu městskou policii tady na to potřebujeme, protože si myslím, že má svou nezastupitelnou roli v tom městě a měla by potom fungovat daleko optimálněji a daleko lépe. Větší důraz na silnice třetích tříd a chodníků s důrazem na uličky ve čtvrti Horka Domky. Jak silně jsou tyto silnice a chodníky zanedbané? Protože někteří místní si stěžují dokonce i na to, že se v některých místech 40 let zastavil čas. Je situace vážně tak zanedbaná? Bohužel ano. Bohužel ano a jako jízda třeba s invalidním vozíkem po chodníku tady v té uličce, tak je téměř nemožná a myslím si, že mnohdy připomíná tankodrom, takže testovací polygon Tatry si myslím, že je tak asi takové odpovídající přirovnání tady těch uliček a skutečně si to bude vyžadovat rekonstrukci nějakou hlubší, samozřejmě včetně té infrastruktury, kterou my nevidíme, která je pod těmi ulicemi, aby se neudělal jenom povrch a ta infrastruktura, která je uschována jaksi dole, tak aby zůstala nedotčena. Takže myslím si, že tam na to budou navazovat i nějaké údržby kanalizace, vodovodního řadu a dalších sítí, které tam jistě jsou, ty inženýrské sítě. Takže tam je skutečně nutné asi nasměrovat ty investice, protože lidé to samozřejmě vidí a nikdo asi nechce, aby to bylo, jak kdysi dávno se říkalo, no jo, tam bydlí starosta, tam je ta ulice spravená, ale tam nebydlí, takže tam se chodí v holínkách, protože tam všude bláto. Jo. Takže to je jenom takové přirovnání k té době minulé a určitě to nikdo nechce, spíš se chceme věnovat tomu, aby ty chodníky a ty silnice třetích tříd byly skutečně opraveny dobře, samozřejmě v rámci finančních prostředků. Ano, já myslím, že všichni víme, o co jde v rámci tohoto přirovnání. Není to zase doba tak minulá, bohužel. Posloucháte letní speciál kampaně do komunálních voleb 2018. Dnešním hostem, který nás provází dnešním večerem, je poslanec parlamentu České republiky za hnutí SPD Svoboda a přímá demokracie Radek Koten, také předseda sněmovního bezpečnostního výboru, který zastupuje města a obce regionu Vysočina. Po hudební pauze se podíváme na Světlu na Sázavu, ale také na Humpolec i další poslední města. Hezký večer. Posloucháte letní speciál kampaně do komunálních voleb 2018, který nás provází poslanec parlamentu České republiky za hnutí Svoboda a přímá demokracie Radek Koten, zastupující města a obce regionu Vysočina.
Pojďme se podívat do světla nad Sázavou. Vytváření podmínek pro účast občanů o důležitých rozhodováních, to znamená ankety, mini referenda, průzkumy veřejného mínění a tak podobně. Na to můžeme navázat třeba i revitalizací náměstí ve světle nad Sázavou, odkloněním dopravy a novým mostem. Jedná se o projekt, se kterým je vysloven všeobecný veřejný souhlas, nebo tu vznikají určité rozepře v dílčích oblastech tohoto projektu. A právě třeba tady by pomohlo to místní referendum, které by bylo pro radnici světle nad Sázavou závazné. No, v té světle, já nevím, jestli jste tam někdy byl na náměstí, ale jsou to v podstatě tři silnice, které se zbíhají někde uprostřed toho náměstí a bohužel veškerá doprava, která jede přes Světlou nad Sázavou, tak právě jde tady přes to náměstí. A myslím si, že právě odkloněním tady této dopravy a vybudováním toho nového přemostění Sázavy, tak tam si myslím, že by to hodně pomohlo. Myslím si, že ten všeobecný souhlas mezi občany, obyčejnými občany Světlé nad Sázavou je poměrně masivní. Já vím, že ve Světlé nad Sázavou jsou perfektní pouti v tom podzimním období. Ty jsou samozřejmě někde trošičku jinde, protože to náměstí na to nemá tu kapacitu a díky tomu, že tam je právě tady ta komunikace a ten provoz, tak to tam není ani možné dělat. Dělá se to potom v jiné lokalitě ve Světlé nad Sázavou a to si myslím, že i to využití náměstí by právě tady pro ty aktivity bylo potom daleko lepší a lidé by si tam mohli odpočnout a mohlo by to být takové centrum dění v té Světlé. Takže nemyslím si, že by tam s tím nebyl všeobecný souhlas. Určitě bude nutné na to vyčlenit nějaké prostředky, popřípadě zajistit financování pomocí nějakých grantů z Evropské unie a podobně, ale je to poměrně důležitý projekt a myslím si, že na tom bude i všeobecná politická shoda s ostatními stranami, tedy aspoň předpokládám, že nikdo nepůjde hlavou proti zdi a že názor občanů bude důležitý. Tady právě proto si myslím, že by bylo i důležité nejenom teda ve Světlé nad Sázavou, ale i z jiných obcí, aby byl veřejný, pokud to někde není, tak aby byl veřejný audiovizuální záznam z těch veřejných zasedání zastupitelstva a podobně, aby lidé si dokázali, i když tam třeba nebudou osobně, tak aby si dokázali udělat obrázek, kdo hájí zájmy občanů a kdo hájí zájmy občanů nehájí. To si myslím, že by poměrně pomohlo a potom ty rozhodnutí, které by vznikaly na tom zastupitelstvu, by byly poměrně transparentní a bylo by naprosto jasné, kdo jaké záměry prosazuje. Nyní v létě je aktuálním tématem možnost vzniku volnočasového areálu s koupalištěm ve Světlé nad Sázavou. Jaká je situace v tomto směru? Zatím se o vzniku areálu pouze hovoří, nebo už projekt nabral nějaké reálnější obrysy? No, zatím se bohužel stále hovoří. Jo. Ten projekt, to je právě problém všech měst, které nějaké městské koupaliště nemají a ty vodní plochy v okolí, kromě koupání třeba v řece Sázavě, která momentálně ten průtok má pouze minimální, tak omezuje se pouze na to, že má doma někdo gumový bazén a namočí si tam nohy. Takže ta možnost toho zaplavání si a jít do nějakého areálu někde poblíž, nejblíž si tuším, že Havlíčkův Brod, tak pro všechny rodiny to 100% není, protože pokud přijedou z práce v nějakou pozdní hodinu, tak než by dojeli na koupaliště, tak už je tam dávno zavřeno, třeba do Havlíčkova Brodu. Tak tady to si myslím, že by těm občanům ve Světlé nad Sázavou pomohlo také a určitě se tím budeme zabývat, protože ten volnočasový areál, tam ani já jsem tam ani neviděl nějaké hřiště a podobně. Tam si myslím, že pro ty děti by to chtělo vytvořit nějaké podmínky, aby si měli hrát u toho sídliště a tak. Tak, pojďme se podívat do Humpolce. Kde jsou ty časy, kdy se tam odstěhoval náš přítel Hliník? Dnes jsou tu ovšem v sestěhovávání agenturní pracovníci s mnohem třaskavější chemickou směsí než neškodný hliník. Z těchto pracovníků mají biznis pracovní agentury podobně jako na Rokycansku například nebo Plzeňsku, což budeme řešit třeba s Janou Levovou. Liší se něčím Humpolecko v rámci nabízených variant řešení tohoto problému? No, my si musíme říct, že tady různé nebytové prostory byly jaksi přepracovány právě na tady ty levné ubytovny pro ty agenturní pracovníky. Vzhledem k tomu, že to jsou nebytové prostory, tak jsou vysoce přeplněné a vznikají tam potom ty problémy, jak jsme se bavili třeba o Havlíčkově Brodě a o Jihlavě, tak vznikají tam problémy s těmi agenturními zaměstnanci a ta bezpečnost
v Humpolci jde bohužel tím směrem, jakým bychom nechtěli, to znamená, ta bezpečnost je čím dál tím horší a posetnění tam ženy ani sami nechtějí vycházet, takže tady tomu se chceme 100% vyhnout a je nutný tady ten biznis s ubytováváním agenturních pracovníků zastavit a buď ať mají udělanou klasickou ubytovnu se všemi parametry, které tomu odpovídají a ty firmy, které je zaměstnávají, by na to 100% ty prostředky měly mít. A nebo prostě nemůžeme v současné době, kdy nemáme byty pro dlouholeté humpolecké obyvatele. Samozřejmě musíme to opět řešit výstavbou nových startovacích bytů a rekonstrukcí stávajícího bytového fondu, který má třeba město pod sebou. My bychom byli velmi rádi, pokud by vznikaly nějaká nová bytová družstva, které by třeba i ty byty stavěla, ale to je na tom oslovit vlastně ta bytová družstva, která už mají sídlo třeba v Havlíčkově Brodě nebo někde blíže a už mají stovky a tisíce bytů, tak oslovit je k tomu, jestli by nechtěli začít stavět nové byty třeba i v tom Humpolci. Vy jste to téma už tady částečně načal, protože SPD prosazuje výstavbu městských bytů pro dlouholeté humpolecké obyvatele, ve kterých by nájemné nemělo být vyšší než to tržní, které už tak převyšuje rodinné rozpočty mnohých obyvatel v Humpolci, které si mohou dovolit. Jak s tím může město efektivně bojovat? Protože v těch několika málo bytech v Humpolci sice dochází ke zvyšování nájmu, ale tyto vybrané peníze se potom nevyčleňují zpět do jejich opravy. Tedy co s tímto stavem reálně město může dělat? No, to je právě jedna z věcí, která je naprosto scestná a zvrácená. To normální vlastník nemovitosti nikdy nedělá. Vždycky víme, ať už vlastníte rodinný domek nebo bytový dům, takže je nutné nějaké částky vracet právě přesně do těch údržeb toho bytového fondu, nebo pokud máte rodinný domek, tak vrážíte ty peníze zpátky do toho rodinného domu, aby vám neteklo na hlavu a aby vám těsnili okna a podobně. A to se tady bohužel neděje, takže my právě chceme, aby ty peníze z těch nájmů, které se vybírají, tak aby skutečně šly do těch bytových jednotek a nepřerozdělovaly se v rozpočtu do nějakých jiných kapitol a to si myslím, že je hodně špatně a právě i díky tomu ty lidi to štve, protože vidí, že žádné peníze se do bydlení nevrací a přitom platí čím dál tím vyšší nájemné a není to dobře a není to ani podpora právě těch obyvatel Humpolce a není to ani motivace k tomu, aby tam zůstávali. Takže i proto se třeba někteří Humpolečáci seberou a jedou bydlet někam jinam, najdou si tam práci a jsou někde jinde, jo. Pokud nemají třeba rodinný domek a tak. Dále tu máme téma obecních referent v rámci místních otázek v Humpolci. Zastupitelstvo Humpolce sice pořádá veřejné debaty s občany, bere ale na zřetel požadavky občanů, které na těchto debatách zazní. No, kdyby brali požadavky občanů vážně, tak bychom neřešili třeba problém s těmi byty, takže je to jedna z věcí, které se tam pořádají. Občané tam mohou říct si svůj názor, ale mnohdy se ten jejich poradní hlas jaksi nebere na zřetel, takže je spíš nutné tady ty obecní referenda zavést a pak si myslím, že by to mělo být závazné a že by se tím zastupitelstvo a ty představitelé toho města měli řídit. Dále tu řešíme park Stromovka, kdy se město rozhodlo, že zrevitalizuje tento park Stromovka v Humpolci za 50 milionů korun. Neuvěřitelných 50 milionů korun. A za tím účelem se vykácelo množství naprosto zdravých stromů. Ovšem máme tu místní architektonickou firmu, která záhadně vyhrává většinou městských projektů a zakázek. Čili jak místní pohlížejí na revitalizaci tohoto parku Stromovka? Je tu patrný, prudký, výrazný veřejný nesouhlas s tímto projektem? Ano, to je jedna z věcí, která skutečně Humpolečáky rozpaluje do běla. A ty revitalizace v této podobě, v jaké se tam dějí, tak to je skutečně jedno ze zvěrstev, zrovna tak jako cena za tu revitalizaci 50 milionů. V případě, že by se za 50 milionů postavil bytový dům, tak ta kapacita toho domu by bylo, dejme tomu, 20-30 bytových jednotek a bylo by to daleko lepší a efektivnější využití 50 milionů, než vykácení všech stromů a nasázení zase nových stromů.
domů. Jo. To prostě mi připadá jako naprosto stesná idea. Nevím, proč se zrovna tímto směrem zastupitelstvo vydává. Samozřejmě, jak jste říkal, evokuje to jakousi napojenost firmy na místa, které o tom rozhodují, ale to už může být nějaká spekulace. Vyloženě to k tomu vybízí, ale samozřejmě lidé o tom v této souvislosti takhle přemýšlí, protože jinak si to nedokážou sami o sobě vysvětlit zdravým rozumem, proč se tady ty věci dějí a přitom ty peníze by se daly nasměrovat někam úplně jinam a daleko efektivněji využít pro občany Humpolce. Takže já tomu také nerozumím, proč se kácí zdravé stromy a ta plánovaná výstavba, která byla v Humpolci, tak ta prostě najednou není. No, nejde mi to na rozum a tohle je právě přesně ten kontrolní mechanismus, kdy pokud budeme na radnici, tak budeme schopni zkontrolovat, proč se tady ty věci dějí a samozřejmě tomu budeme schopni třeba i zabránit. S masivní výstavbou Montoven se v Humpolci vynořil neočekávaný problém s odvodem dešťové vody. Místní kanalizace při přívalových deštích totiž nestíhají pobírat dešťovou vodu z dříve zalesněných ploch nad městem, protože tam místo stromů stojí haly a montovny. Je nějaké usilené řešení, myslíte, když už ty montovny tedy stojí, tak co se s tím dá dělat? To je právě otázka územního plánu. Nevím, jakým způsobem má konkrétně město Humpolec stanovený ten územní plán, ale každopádně je nutné vytvořit takové opatření, které by dokázalo právě tyto vody, které jdou z těch montoven, nějakým odpovídajícím způsobem vsáknout. Je na to zpracováno spoustu studií, dokonce nejsme sami, kteří se tady tím problémem zabývali, ale hydrolog ze Slovenska, já si teďka nespomenu na jméno, ale to je jedno, dá se to najít i na internetu, vymyslel v podstatě systém, který tady ten problém řeší, a to vybudování makadamových pásů právě přesně okolo tady těch ploch, které jsou třeba metru a půl nebo dva metry vysoké. A právě do těchto makadamových pásů, které jsou vybudovány v souvislosti vlastně s těmito liniovými stavbami anebo se stavbami tady těch montoven nebo větších betonových ploch, tak ta voda se svede do těchto makadamových pásů a vsakuje se do země. Dá se tak řešit problém tady těch velkých fabrik, které jsou třeba někde na kraji nad městem a dají se tím řešit třeba i liniové stavby, jako jsou silnice, dálnice a podobně. Je to velmi efektivní řešení a většina z té vody, která naprší na tu vozovku, tak se právě vsakuje do těch makadamových pásů a dokážeme tím vlastně tu vodu vrátit zpátky do přírody a do těch spodních vod, což si myslím, že je velmi důležité, protože pokud vidíme to počasí, jaké nás pronásleduje již několik let, ty sucha, tak pokud nezačneme něco dělat s těmito plochami a nevybudujeme taková opatření, aby se ta voda začala vsakovat, tak za chvíli budeme mít problémy s pitnou vodou a to si myslím, že by tady nikdo nechtěl. Takže teď si myslím, že je 11:05, abychom tyto opatření začali budovat. Po Světlé nad Sázavou a Humpolci se jako poslední pojďme podívat do Pelhřimova. Řeší se tu urychlení výstavby obchvatu kolem Pelhřimova směr Humpolec, Kamenice nad Lipou. Jaký je aktuální stav, případně jak je možné dokončení stavby obchvatu urychlit? Je-li vůbec taková možnost? Tak všichni víme, jak pracují firmy. To vidíme dnes a denně na dálnici D1. Samozřejmě je třeba tlačit jak na dodavatele, tak nevím, jestli to tam neblokuje nějaká organizace chránící živočichy žijící v okolí silničního obchvatu. To je taková otázka. Všichni víme, jak krachují různé dostavby dálnic a podobně na rozhodnutích soudů, kdy se podává odpor dětí země a podobně, kteří si vymyslí, že tam je za 11:05, kdy ve 12 končí teda možnost podávání odporu, tak za 11:05 podají nějaký odpor proti tomu, že tam žije nějaký živočich a že je nutno ho zachránit, tak pokud by to bylo... Možná je to právě na vás, na poslancích, abyste to na té centrální parlamentní úrovni ošetřili právě, tyto možnosti podávání rozporu a tak dále, ne? No, to doufám, že se stane, protože jinak vidíte, že tady umírají při různých nehodách, tady na těch různých úsecích přetížených, naprosto přetížených umírají lidé,
To samozřejmě dětem země nevadí, ale pokud náhodou by tam umřela moucha nebo komár, tak je to velký problém, takže ano. To si myslím, že tak úplně jako vadí zase obráceně. Já si myslím, že tady u těch základních klíčových staveb liniových, co se týká dopravní infrastruktury, tak tam skutečně by měl mít hlavní slovo stát. A já tomu začínám pomalinku říkat vyděračské, skoro bych to přirovnal k vydírání, protože pokud už se ta stavba odkládá třeba po čtvrté, po páté, a téměř to ve mně evokuje, že to jsou vyděračské praktiky tady těch společností, které se tím zabývají, tím blokováním těch staveb. To si nemyslím, že je dobře, a právě i díky tomu my jsme za posledních několik let tuším postavili 2 nebo 3 kilometry nových dálnic, a to si myslím, že je naprosto tristní, a ty obchvaty samozřejmě trpí tím samým neduhem. A musíme to urychlit opravdu maximálním úsilím, aby tady ty všechny věci, které se dějí okolo toho povolování jednotlivých staveb, tak aby se skutečně zjednodušily, aby to stavební řízení netrvalo tak dlouho, jak trvá. Protože potom se to všechno zdržuje, všechno se prodražuje a je to všechno špatně. Dále se chce SPD v Pelhřimově zaměřit na rozšíření sítě cyklostezek. Rozšíření znamená rozšíření jejich počtu, nikoli rozšíření samotných těch stezek, jak jsme se bavili o zužování vozovek, tak nikoli se bude jejich počtu tedy v okolí města. To jsme probírali u náměště nad Oslavou, kdy jsou sice díky dotacím cyklostezky vystavěny, ale pro město to znamená jakýsi nechtěný závazek finančního charakteru. Ale jaká je situace ohledně cyklostezek kolem Pelhřimova? Je tam situace podobná právě jako kolem náměště nad Oslavou? No, tam spíš potřebujeme rozšíření, aby tam bylo těch cyklostezek víc, jednak aby se zlepšila dopravní infrastruktura a bezpečnost cyklistů, kteří třeba do práce dojíždějí na kole, tak tam to chce dobudovat tady ty cyklostezky, a samozřejmě Vysočina je pořád turisticky atraktivním místem. Já třeba v mém okolí, v okolí Ždírce nad Doubravou, tak my tam máme možná 10-20 kilometrů cyklostezek v okolí, a navazuje to potom třeba ze Sázavy do Přibyslavy, kde ta cyklostezka, nebo ze Žďáru nad Sázavou až do Přibyslavy, kde ta cyklostezka vede třeba po svršku bývalé železniční tratě. A je to jak pro ty turisty, tak pro ty lidi, kteří pracují třeba v těch navazujících vesnicích nebo městech, tak je to i pro ně daleko bezpečnější doprava do práce, a pro ty turisty, kteří přijíždějí na Vysočinu, tak je to daleko lepší jet v takovém prostředí, kde není možnost, že do vás vrazí auto a můžete se tam maximálně potkat s chodcem nebo s jezdcem na kolečkových bruslích, jak je to daleko bezpečnější, než jíst někde po hlavní silnici první třídy, kde projede 5000 aut za den. Jo. To skutečně, to si myslím, že je risk se životem, takže i z tohoto důvodu je nutno rozšířit tu síť cyklostezek v okolí města. Dál se podívejme na životní prostředí, nikoli ohledně dálnic, ale ohledně intravilánu a extravilánu Pelhřimova. Dokončují se tady úpravy městských sadů. V tomto ohledu je všechno, zdá se, být v pořádku v Pelhřimově. No, tak to samozřejmě výsadba zeleně a obecně v okolí bytových domů a všude, tak to samozřejmě musíme podporovat, protože pokud nebudou zelené plochy, tak to oteplování bude nadále akcelerovat, a vzhledem k tomu, že se vybudovalo za posledních 15 let obrovské množství hypermarketů právě s těmi obrovskými parkovišti, které ohřívají jednak to prostředí, ale hlavně zabraňují tomu vsakování vody do spodních vod, tak musíme jako protiváhu budovat parky a ozelenit vlastně ten zbytek toho města takovým způsobem, aby to pojímalo vodu a aby ta voda z toho životního prostředí neotékala, a zároveň dojde i k ochlazení těch vlastních center měst a všeho, protože ta zeleň, to si musíme říct jednoznačně, strašným způsobem ochlazuje, nebo velmi dobrým způsobem ochlazuje, takže potom ty města nejsou tak rozpálená, jak třeba já tady mám v Praze, teďka momentálně v bytě 30,8 stupně,
to není úplně optimální, protože jsem na sídlišti, kde ta zeleň ještě není vysázená, jsou tady zatím malinký stromky a budu čekat ještě hodně dlouho, než to tady zaroste a trošičku to prostředí schladí. No. Ano, to je typické přesně jako v centru města, kde je ta teplota ohledně nárůstu daleko vyšší než třeba na periferních čtvrtích, kde ta zeleň přece jenom je v hojnějším počtu zastoupená. Je to pravda, je to úplná pravda. Ale poslední otázka ohledně Plařimova. SPD se totiž soustředí na podporu financování sportovních oddílů a občanských sdružení. Jsou tady nějaké rezervy, které by město mělo vykrýt? Jaké to jsou? Tak všichni víme, že dříve byly všude sokolovny, obec Sokolská, byly tady tělovýchovné jednoty a podobně. A právě tady ty aktivity bohužel za posledních 20 až 25 let poměrně hodně ztrácejí. Ty naše děti mají méně pohybu, nemají si kam jít ani zacvičit a tak dále. A my bychom to chtěli podporovat, ať už nějakou výstavbou, dejme tomu venkovních sportovišť, tak podporou těch organizací, které vlastní třeba prostory nebo bývalé sokolovny. A všichni víme, že přesně tady ty prostory se hodí například pro pořádání nějakých akcí, ať už to jsou zábavy, plesy, hasičské plesy. A vlastně ta obec nebo město tím žije a ty lidi tam potom mají k sobě blíž a právě tady ty akce je nutné podporovat a ať už to jsou sportovní akce nebo tady ty akce, které se dělají potom, byť třeba v těch sokolovnách, jako jsou, nebo v Domě kultury, jako jsou ty plesy, tak to je opravdu nutné podporovat a my chceme, aby lidi k sobě měli obecně blíž a aby nějakým způsobem spolužili a ne, že se ty lidi vůbec absolutně neznají a jsou to vlastně anonymní sousedí, kde ani na chodbě jednoho bytového domu se pomaly nepoznáte, protože každý spěcháte někam jinam. Takže tady to si myslím, že je právě přesně ta věc, která by se měla podpořit a ten sport u té mladé generace je naprosto klíčový pro to, abychom měli někdy v budoucnu nějaké nástupce, kteří by byli schopni vůbec bránit naši zem, protože od počítače to asi nikdo nevybuduje a nevybojuje a je nutný opravdu udržovat i naše tělesné schránky v dobré tělesné kondici, abychom alespoň déle vydrželi, když nic jiného. To musíme i teď vydržet, mnohem déle vydržet, protože já také mám v bytě 31, 30 stupňů, takže je to docela síla a ta naše tělesná schránka tady značně trpí. Tak, my jsme tady probrali základní města, základní okresní města v rámci regionu Vysočina a chtěl bych se vás ještě zeptat, je samozřejmě prostředek léta, máme začátek srpna, to znamená všechny kandidátky už jsou hotové, odevzdané, poslední termín byl právě 31. července tohoto roku. Chtěl bych se vás zeptat, můžeme představit nějaké kandidátky nebo tahouny, řekněme lídry, kteří reprezentují SPD na komunální úrovni. Já jsem tady na začátku představil několik osob týkajících se senátní kampaně ve všech 27 obvodech, v některých tedy obvodech z těchto 27 obvodů. Můžeme jmenovat na Vysočině, kdo vás bude reprezentovat v Jihlavě, případně v dalších městech. Tak já můžu začít Jihlavou. V okresu Jihlava, tak nebo ve městě Jihlava, tam máme vlastně lídra kandidátky JUDr. Petra Paula. Je to teda samozřejmě i náš kandidát do Senátu. Pan Petr Paul je býval učitelem na vysoké škole, policejní v Jihlavě. Je to elitní vyšetřovatel u policie České republiky, nyní ve výslužbě. Samozřejmě je to člověk, který má obrovský životní přehled, dělali na hospodářské kriminalitě, takže co se týká bezpečnosti, tak to je vyloženě i náš expert na tuto oblast. Ten o tom dokáže povídat hodiny a hodiny, co by se dalo kde zlepšit a podobně, takže to je náš lídr. Pak tam máme Tomáše Havlíka, to je směnový mistr v Jihlavě v jednom ze závodů ve Svatém kříži, takže tam také to je odborník, vlastně co se týká organizace práce a podobně, tam taky parádní. Co se týká těch ostatních okresů, tak já bych byl schopen třeba říct, koho máme v Pelhřimově, tam máme inženýra Václava Polanského jako lídra, ten je přímo v Pelhřimově, je to má realitní kancelář, tu provozuje přímo ve městě Pelhřimov, je to
člověk, který tuto živnost provozuje drahná léta, spousta lidí ho tam zná, takže to je člověk, který je zvyklý dotahovat věci do konce a který pracuje velmi dobře. Potom tam máme jako dvojku Ondřeje Jirku, to je projektant, ten projektuje různé stavby a je to vlastně taky rodák z Pelřimova, tak to je jeden z dalších lidí. A pak v Humpolci máme Jakuba Hirše, ten má reklamní agenturu, je to grafik, tiskář, vyrábí různé polepy, reklamní předměty a tak dále a je to velice šikovný člověk, který se živí vlastníma rukama a má už s tím dlouholetou zkušenost. A pak tam máme ještě Tomáše Prchala, to je specialista cenotvorby, to je naše taková kancelářská šedá eminence, ten si poradí se vším, co je v tabulkách a co se dá spočítat, takže to je taky paráda. Tak fajn, tak doufejme, že to má spočítané natolik, aby se co nejvíce lidí dostalo právě do zastupitelstev různých měst v regionu Vysočina 5. 6. října, kdy vážení posluchači i vy, my všichni rozhodneme o tom, kam se jednotlivé regiony budou ubírat, jakým směrem budou postupovat. Tak, to by bylo všechno pro tento rozhovor. Já vám moc děkuju, pane poslanče, že jste si na nás udělal čas za náš dnešní rozhovor, že jsme si mohli popovídat o jednotlivých oblastech, okresech regionu Vysočina a nezbývá nám nic jiného, než držet palce a zase se u mikrofonu Svobodného vysílače budu těšit na slyšenou. Já se na vás velmi těším, protože rozhovor s vámi je vždycky velmi příjemný a děkuji za možnost vystoupit a těším se s vámi, s posluchači, opět někdy nashledanou. Děkuju nápodobně. Já jenom doplním, že rozhovor si můžete stáhnout nejenom v archivu Svobodného vysílače na stránkách svobodný-vysílač.cz, ale můžete si nás rovněž najít i na kanále YouTube zadáním youtube.com/c/svobodný-vysílač archiv, jedno slovo, a tím se můžete stát našimi odběrateli kanálu YouTube právě Svobodného vysílače, abyste nezmeškali žádný z našich programů, který vysíláme pro vás každý den 24 hodin denně. To by bylo vše, já vám děkuji za pozornost s panem poslancem. Dnešním hostem byl Radek Koten, poslanec parlamentu České republiky za hnutí SPD, Svoboda a přímá demokracie, zároveň předseda sněmovního bezpečnostního výboru. A právě třeba u témat bezpečnosti se s vámi opět také budu těšit na slyšenou, pane poslanče. A zároveň se rozloučím s vámi, vážení posluchači, přeju příjemný a ničím nerušený poslech dalších pořadů a těším se opět s vámi příště na slyšenou. Hezký zbytek večera.